Moje jenom krásně. Teď si zpátky se na ruku dolů a k sobě. Tak. Do sedla. Výborně, lehce, dobře, co ty šlo? Dobře, díku se jen se nebude. Ještě tam nechal, když si máš nebude teď zhrano, mají se třeba nebude, ale to bylo hodně. Tady to v boku máme se tím trošku dost.